tady, že jsme měli to zeznat. Ho máte, pěkný, jo. Že byli jedni, opírali se, že je opravdu, že jo. Já už to nepamatuju, ale trochu. Yeah.
Thank you.
Thank you.
Na střed. To znamená, máme to připravený pro vás takový terč, kde musíte nacouvat zadním kolem odvrácenou stranou od řidiče do středu toho terče. Za to máte nějaký body.
naštval. Thank you.
Video. No, hala, a tohle je ta 12 trojka, co byly ty sanitky, když v tom seriálu.